Ahoj, tady je Jakub, kytarista z Define Me. Právě se tady nacházíme v produkci anglického studia Chapel, kde vzniká naše debutová deska. Rád bych vám ukázal, co používáme za kytary a vybavení na nahrávání kytar celkově. Když jsme změnili sestavu na začátku roku a nahráli jsme single Identity, tak jsme skončili v ladění Drop Ice. To, že jsme takhle nízko, vlastně neznamená, že bychom jenom chtěli mít co nejhlubší zvuk, ale snažíme se kytary přizpůsobit zpěvu. Skončili jsme na tu desku ve 3 různých laděních. Jedno je Drop Ice, stejně jako na Identity, na to používáme 3 písničky, potom máme jednu písničku v Drop A a jednu dokonce v Drop G, což je extrémně nízko. Máme tady kytary různý dílky menzury, to znamená vlastně vzdálenost mezi kobylkou a nutným pažcem. Jsme hrozně rádi, že náš producent Dan nám zařídil tady tu kytaru, což je baritonka ESP LTD. Struny ani netušíme jaký, jsou to poměrně kolejnice. Dále na hluboký ladění používáme Pavlova Fendera Jaguara. Líbí se nám zvuk na akordy, má takový sladký, krásný středy. To je kytara našeho basáka Bunnyho a je vlastně velmi zajímavá tím, že tu značku skoro nikdo nezná. Je to australská ručně dělaná značka Maton. Tahle kytara je další, kterou nám půjčil Dan. Je to britská ručně dělaná Fadenka. Tenoučka, jak žiletka, hrozný masakr. Pavlův Fender Telecaster Deluxe 72. Velmi americký, otevřený, křupavý středový zvuk. Moje hlavní kytara ESP LTD EC1000. Takový klasický, hodně metalový zvuk. Poslední specialita, která se na desce objeví rozhodně, je tady ten Frankenstein Telecaster slepený z krku od Focus české firmy a tělo neznámo odkud. Vypadá to na ručně dělaný špalek, tuhle kytaru mi půjčil kamarád Pája Frejs z kapely Severos, kterýmu tímto moc děkuju. Co se týče kytarového boxu, Dan si vyžádal mou mesovou 412 s většinou s V30, což je asi úplná špička, co se týče moderního kytarového zvuku. Hlavní naše tajná zbraň je tamhle Diesel VH4, tady ta hlava prozatím vyhrála a používáme ji zatím na většinu rytmických zvuků. Pak tady máme další zesilovače, jeden z nich je můj Orange Rockerwerk, má takový malinko jemnější, nakřáplejší, teplejší, víc vintage zvuk. Potom tady máme PV6505, půjčenou od kamaráda Marka Nedvěda, kterýmu tímto opět velmi děkujeme. Hodně tvrdý, hodně konkrétní, nádherný zvuk, metalově zkreslený. Na kytarovou bednu používáme 3 mikrofony, konkrétně jde o Shure SM57. Druhý mikrofon je Sennheiser MD421. A třetí věc, z toho jsem úplně nadšený, to je páskový legendární mikrofon Royer R121, jestli se nepletu. A to je takový tajemství bohatýho středového kytarového zvuku ve velkých studiích. Ještě bych vám tady rád ukázal mou velmi oblíbenou věc. Je to Fractal Audio Axe-FX 2. Je to multiefektový procesor a preamp, který v dnešní době vlastně digitálně nahradí víceméně cokoliv, co potřebujete. Prvně, když jsem se zapojil, tak jsem se zamiloval, protože všechno to, co jsem vždycky v kytarovém zvuku chtěl mít, tam okamžitě bylo. Axe-FX můžu každému kytaristovi extrémně doporučit, protože díky tady této úžasné technologické vymoženosti jsem se zbavil 90% kabelů, který se mi dřív na koncertech rozpojovaly. A mám pořád ten samý zvuk. Zvláště když s klukama jsme si pořídili in-ear monitory, všichni vlastně jdeme na koncertech na sluchátka. Tradiční aparát, tradičně zvučeným mikrofonem je poměrně problém, protože místo od místa vám bude kolísat zvuk kytary, ať už to se týče hlasitosti nebo co se týče zvuku. A tady si vlastně uložíte preset a každý ten zvuk máte úplně identický. Tahle věc mi umožnila, vzhledem k tomu, že jsem vždycky používal spoustu kytarových zvuků, mít všechno v jednom. Úplně největší pecka pro mě je, že naživo používáme počítač, ve kterém máme podklady a ve kterém máme klik. Počítač mi zároveň přepíná zvuky na axečku, to znamená, že všechno mám dopředu naprogramovaný, hraju sloku, mám tam nějaký zvuk a pak přijde správný takt na refrénu v našem podkladu, který nám jde v pozadí. A samo axečko se mi přepne na zkreslený zvuk. Není to tak strašný naprogramovat, jak se možná někde říká, klidně mi i napište zprávu na Facebooku, pokud vám s tím poradím. Říká se, že lampové aparáty jsou magický, že se v nich děje celkově ve všem analogovém vybavení, že se děje něco, co se nedá nikdy nahradit digitálem. Ale skutečnost je taková, že všechno jde jenom perfektně změřit a potom to vypočítat. Oni už tam uměle vnáší nedokonalosti, které ale právě milujeme na těch lampáčích, proto nemáme rádi pořád zdravý aparáty, protože to jsou sterilní a chovají se stejně. Tak, doufám, že vás něco tady z toho zajímalo. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se při příští epizodě. Díky, čau.